Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, o které jste si hodně psali a to je akrylová modeláž od vlastně přírodních nechtů, takže od úplného začátku. Takže ruce si před samotnou modeláží zdezinfikujeme. Na ruce byste měli na každou ruku nastříkat minimálně 3 ml dezinfekce, aby byly ruce zdezinfikované. Poté si beru pilníček. Pilníček mám o hrubosti 180 na 240, kterým si vlastně zhrubím nebo zmatním ten přírodní nehet a upravím si volný okraj. Po této úpravě si beru korundovou fresku, kterou si vyčistím boční valy a hlavní nechtový proximální val, kde odstraním kutikulu přilepenou na nechtíku. Chtěla bych zdůraznit, že ten přírodní nehet pouze zmatníme, aby jsme narušili tu vrchní keratinovou vrstvu, nepilujeme příliš, neobrušujeme ten nehet příliš, aby jsme ho nestenčili a dobře na něm držela modeláž. Po takové přístrojové manikůře tímto korundem si odstříhnu zbytky kůžiček, které by nám hýzdily modeláž. Kůžičky odstraňujeme pouze vlastně z vizuálního důvodu. Ty kůžičky nám tam v ničem nepřekáží. Spíše je to takové, aby jsme si tam nepřilepili podkladový gel nebo akryl nebo jakoukoliv vlastně metodu modeláře, kterou používáme. Já si po této úpravě opět omývám prsty dezinfekcí, kdy si odstraňuji přebytečný prach. U této kamarádky jsem se rozhodla použít booster od Emmy, který určitě znáte i z mých předešlých videí, kdy tento booster je vlastně na posílení a zpevnění přírodního nechtu. Uh, kamarádka ke mně chodí na akrylové nechty a opravdu máme takový ten problém, uh, že nechtíky nedrží. Uh, nechodí tedy pravidelně, pokud by chodila pravidelně, tak by uh, asi nebyl takový problém. Uh, nicméně ta její nechtová plotenka má opravdu problém udržet uh, vlastně jakoukoliv modeláž, včetně akrylové. Když jsme zkoušeli gelak, zkoušeli jsme i stavební gely, nejvíce nám osvědčil... Akryl, ale stejně ta modeláž ty tři týdny nevydrží. Vydrží pouze třeba na některých nechtech a pokud přijde kamarádka po čtyřech týdnech, tak už nemá ani jeden nechtík modelovaný. Je tak, jak to vidíte vlastně dnes. Takže booster si napřed vlastně nanesu v tenké vrstvě. Pět minut zafénovávám teplým vzduchem a poté ještě jednu minutu vytvrzujeme v lampě. Poté jsme si vlastně smyli přebytečné oleje, které při té polymerizaci vznikají, protože booster je obohacený a vlastně nejen o složky k prospevnění nechtu, ale také o přírodní oleje. Takže jsme si odstranili, aby držela následně další modeláž. Je to takový test, protože jsem se nikde nedočetla, jestli je booster vhodný i pod akrylovou modeláž. A, takže jsme si nanesli na takto vlastně spevněný nehet kyselý primer, který je součástí akrylové modeláže a potřebujeme nechtík naleptat, aby nám na něm vlastně dobře držel akryl. Akryl, jak víme, se skládá z akrylového pudru a z monomeru, který silně zapáchá a kombinováním těchto dvou přípravků nám vznikne taková gelovitá hmota, která nám schne na vzduchu, kterou tudíž nepotřebujeme vytvrzovat v žádné lampě. Takže tímto způsobem si modeluju já, kdy kamarádka chtěla mírně prodloužit nechty a protože já to neumím mírně a vždycky si říkám, že raději prodloužím o větší kousek a pak si následně modeláž zapiluju, a tak nanáším tímto způsobem. Samozřejmě každá máme ten způsob jiný a každému se pracuje s akrylem jinak lépe. Já používám vlastně systém od Aglie, kdy se mi s ním nejlépe pracuje. Vyzkoušela jsem spoustu jiných značek i monomeru, i vlastně akrylového pudru. A mně se nejlépe osvědčil tento akryl a monomer od firmy Aglia, kdy se mi s ním velmi dobře pracuje. Používám štětec kolinský Germany, který jsem koupila na AliExpressu a s tímto štětcem se mi velmi dobře pracuje. Tyto štětce jsem kupovala už dříve, protože teď už teda na AliExpressu nenakupuju. A tyto štětce jsou z přírodního sobolího vlasu, který má velmi dobré vlastně vztřebávací schopnosti nebo vlastnosti, kdy nám krásně nasaje ten monomer a krásně se na něj přichytí ten akrylový pudr. Vytvoří nám to vlastně takovou gelovitou hmotu. Já vím, že to není gel, jenom podotýkám nebo připo, připomíná mi to gelovou hmotu, kterou si takhle jako nanesu na nehet, namodeluju si ten nehet tak, abych měla krásně vymodelovaný apex. Pokud vám někde akryl zateče, můžete otřít vlastně štětcem, dokud ten akryl nezatvrdne. A Poté si vlastně sundávám šablonky a upravuju pilníčkem. Na akryl si beru, jak vidíte, větší hrubost pilníčku, kdy mám vlastně hrubost 80 na 100, kdy je ten pilníček opravdu velmi hrubý, protože akryl je velmi tvrdý. Abych se příliš nenapilovala, proto jsem zvolila vlastně tuto větší hrubost pilníčku, kdy, jak jsem říkala, nanáším si materiálu a na volný okraj raději více a domlouvám se v průběhu pilování s kamarádkou, jak moc dlouhé tyto nechtíky chce. Samozřejmě pokud vám akryl zateče jako mě do nechtových valů, tak se snažím velmi opatrně odpilovat. Samozřejmě jsem si pilníček napřed očistila z těch hran od vlastně přebytečné hrubosti, abych kamarádku nezranila. Takže tímto způsobem se potom nebojím zajet až k těm nechtovým valům a vlastně si pilníčkem upravit ten uh, vlastně finální tvar modeláže. Snažím se ten tvar tvarovat tak, aby kamarádka neměla příliš vysokou modeláž, aby neměla takzvané bambulky na nechtech, kdy se snažím si vypilovat ten tvar tak, aby vlastně u hlavního nechtového valu a v bočních valech jsem měla toho materiálu co nejméně, ale samozřejmě dávám pozor pro to, abych ten materiál nepropilovala až k přírodnímu nechtu, protože by nám mohly vznikat odchlipy. Takže takovýmto způsobem, kdy si neustále překontrolovávám ten tvar a z čelního pohledu, kdy namířím její prst proti svým očím, si kontroluju, abych měla krásný C oblouk, abych měla apex tam, kde má být a samozřejmě z bočního pohledu si kontroluju celkovou stavbu nechtíků. Po pilování důkladně opráším, já si opět omývám dezinfekcí, tak, abych se zbavila přebytečného prachu z pilování a začneme nanášet gel lak. Takže se dá akrylová modeláž kombinovat i vlastně s gel Můžete nanášet i uh, vlastně klasické laky z drogerie, které schnou na vzduchu. Je dobré nechat jednotlivou vrstvu uh, dobře proschnout, aby opravdu ty jednotlivé vrstvy, než je na sebe začnete vrstvit, byly naprosto suché, aby se vám nezačaly z modeláže odlupovat. Kamarádka si zvolila červený třpitkový gelak od firmy Crystal Nails. S touto značkou jsem taktéž strašně moc spokojená, protože tyto gel laky, jak vidíte, kryjí nádherně už v jedné vrstvě. Mají středně hustou konzistenci a jsou krásně pigmentované. Takže jsem nanesla vždycky jednu vrstvu, vytvrdila jsem v lampě. My jsme střídali teda pravou a levou ruku pro vytvrzení. Vždycky jsem si nalakovala tam, kde jsem si byla naprosto jistá a takové ty místečka jako u hlavního nechtového valu nebo v bočních nechtových valech si dotahuju tenkým štětečkem, tak, abych kamarádku neušpinila. A neměla zatečený zatečenou vrstvu gelaku. Takto jsem nanášela dvě vlastně jednotlivé vrstvy, kdy jsem každou tuto vrstvičku vytvrdila v lampě. Gelakem se snažím nanášet takovou tenčí vrstvu gelaku. Samozřejmě záleží na značce, kterou momentálně používám, kdy mám odzkoušeno, u které značky si můžu dovolit takovou středně, střední vrstvičku, kdy nemusí být úplně tenká, některé gelaky jsou silně pigmentované a protože jsou silně pigmentované, musím nanášet velmi tenkou vrstvu, protože některé mají problémy s vytvrzováním. I když vytvrzuju jednu minutu a mám 86W lampu, tak některé gelaky mají problém se vytvrdit. Někdy se nakrabatí, někdy se nevytvrdí úplně. S firmou Crystal Nails mám jenom dobré zkušenosti, kdy vím, že mohu Gelakem nanášet střední vlastně vrstvičku, kdy nemusí být příliš tenká, ale nesmí být ani příliš vysoká. Ale tak akorát, aby mi krásně zabalila modeláž. Krásně se vytvrdí, a u této firmy jsem nezjistila, že by měly problémy s vytvrzováním. Mám vlastně různé výrobky, co se týká gel laků nebo barevných gelů. A neschledala jsem ani u jednoho výrobku, že by měl problém s vytvrzením i ve střední vrstvičce při nanášení. Na závěr používám finální lesk. Mám tady lahvičku od Ruskony s Flexitopem, tímto se omlouvám Ruskoně, že nepoužívám jejich Flexitop, ale využila jsem pouze jejich lahvičku a naplnila jsem si to Gel. Uh, závěrečným leskem od Aglie, který je na mě příliš řídký a dobře se mi nanáší štětečkem a vlastně stopu. A jelikož jsem měla tuto lahvičku zrovna prázdnou, tak jsem si využila tuto lahvičku a naplnila ji tímto závěrečným leskem. Na závěr modeláže jsme nanesli olejíček výživný, který jsme vmasírovali do nechtového lůžka nebo do okolí vlastně nechtu k nechtovým valům. A to je ode mě pro dnešek všechno. Tím jsme modelář ukončili. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte krásný den, papa.